Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa, který bude hodně, hodně dlouhý a hodně oblíbený u těch, který milujete nákupy a neoblíbený asi u těch, který je nemají rádi, ale předpokládám, že takový lidi asi tohle video vůbec jako nepouští nebo nezapli. No a dneska teda se nebudu ani do ničeho oblíkat, což mi doufám odpustíte, ale je asi 150 milionů stupňů. Je šílený horko a já jsem tady zavřená v pokoji, není ani otevřený okno, protože za prvé byste mě neslyšeli a za druhý bych tady umřela, protože venku je fakt teďko asi 40 nebo kolik, takže prostě, nebo 35, takže prostě šíl na sluníčku samozřejmě mnohem víc. Takže se asi rovnou do toho vrhneme. No a co jsem ještě chtěla říct je to, že pro vás teda, co milujete tyhle ty videa, udělejte si pohodičku, relaxíček, udělejte si velkou kávu nebo čaj, dejte si k tomu třeba oběd, stopněte si to, skočte si udělat něco dobrýho. Já nevím jak vy, ale já mám strašně ráda, když samozřejmě teda není tady rodina, že jo, tak když třeba jsem sama zrovna doma a můžu si sama jakoby vzít nějaký oběd, tak já strašně ráda, místo toho, abych seděla u stolu, tak si sednu prostě k něčemu a na něco se dívám. Třeba na nějaký video, nebo nějakou prostě něco v televizi, na nějaký pořad, co mě zajímá, nějaký dokument, nebo i něco jiného. A to já si vždycky jako strašně jako vychutnávám to jídlo. A samozřejmě úplně nejradši ze všeho se u jídla dívám na jídlo. Nevím, jestli to máte taky, ale já samozřejmě asi víte o mě, že já úplně miluju prostě jídlo a vařit a tohleto. A já úplně zbožňuju něco jako dobrýho jíst a dívat se na toho, na někoho třeba jak vaří něco dobrýho, nebo pořad o jídle, prostě něco takového. Což teda dneska nebude úplně pořád o jídle, ale baví mě samozřejmě dívat se i na nějaký takovýhle videa typu prostě věci, nákupy a tohle. Ač teda, jak víte, tak to úplně jako nedávám, nestíhám. No a dneska teda se vrneme na nákupy, které nejsou za žádný určitý období, protože jak víte, nedělám to pravidelně ty videa a už docela dlouho jsem žádný takovýhle video nedělala. Tudíž a samozřejmě i na svoji obhajobu musím říct s tím, že prostě se ten šatník mi neustále jakoby obměňuje. A spoustu větších věcí jsem musela jakoby pošnoupnout dál, tak logicky to, co odchází, i pak něco přichází. Takže jsem si říkala, no dobrý, mám tu pár věcí, udělám video. A pak jsem si vzpomněla ještě na tohle a na tamto a ještě tohle, ty brďo, a ještě možná tady to. A najednou jsem zjistila, že to je úplně brutálně hodně věcí. Takže se připravte na to, že to je fakt dlouhý video. Já vím, že vy ho jako chcete většinou, ale upozorňuji vás na to, že fakt bude dlouhý. No, abych tady nekecala takhle strašně dlouho, tak se asi rovnou vrhnu na věci. A ještě teda díky tomu, že nemám to jakoby uspořádaný, takže to tady mám takhle různě rozházený a vzala jsem i věci třeba, co jsem si vzpomněla, že mám klidně i třeba z ledna už, nebo takhle, co jsem třeba zapomněla ukázat, tak všechno tady mám, takže nejsou to věci, jako že bych si to koupila za poslední týden nebo dva, to určitě ne, ale prostě jsou to i věci, na které jsem se najednou vzpomněla, ty brďo, já jsem si to kdysi kupovala a neukázala jsem vám to, jo, takže taková prostě směska všeho možného. No a já se rovnou asi vrhnu na věc, protože fakt říkám, mám toho tady úplně mega hodně. Teď přemýšlím, že si to tady budu muset trošku přišoupnout, protože to mám asi kilometr daleko. Počkejte. No. Já jsem nechtěla, aby mi to tady kazilo jako pozadí. No to je jedno. Můžu možná začít těma šatama, které se vám strašně líbily a hodně mi o ně píšete, jakoby odkud jsou. A viděli jste samozřejmě i na fotkách z Maroka, i v mých outfitech. Jsou to tyhle ty úplně jednoduchý, takový ty melírovaný šaty z HMK. Stály neuvěřitelných 349 korun, takže úplně super cena. Takhle jsou přestřižený, takhle jsou jenom na špagetový ramínka a jsou moc příjemný, jsou dlouhý opravdu až úplně dolů, jsou super, jsou to takový ten alá teplákovina, takže se k tomu dá za fakt vzít i třeba mikča nebo něco takového. Tak to je jenom první z nich. No a vrhám se na další, možná teda začnu klidně dalšíma šatama, kterými tady leží, šatů je tady několik, takže se máte na co těšit. Začnu šatama, který jsem si koupila v Kiku a koupila jsem si je proto prostě, já nevím, no, protože prostě miluji tady ty barvy a protože byly levný, co na to asi říct. No a jsou to šaty, které jsou, zase se bojím, jak vám to tady budu ukazovat, vypadají takhle. A jsou to takový ty žabičkový, který vlastně máte takhle přes prsa a pak dolů teda, dolů jakoby rovně na zem, takže přestřižení pod prsama. A vypadají takhle. Tak. Já to možná zkusím být zblízka. Takže žabička, ramínka, který já asi teda úplně nevyužiju, já to spíš budu nosit se zandanýma ramínkama. A takhle jsou fialový a hodně, hodně tyrkysový.
takový prostě mě připomínají moře. Já se nemůžu pomoct, dovolenou moře a jsou vlastně přestřižený pod kolenama a pak jsou jakoby takový průsvitnější. Strašně se mi ty šaty líbily a jsou takový, prostě jsou hezký třeba s džískou nebo i s nějakým sáčkem a ku podivu, ač je to takovej ten jakoby plandavý materiál, tak jsou relativně jakoby teplejší, není to takovej ten jako ultra slabý materiál, protože mají tu počívku, takže klidně jsou právě i do těch studenějších dní, přesto třeba džísku, koženou bundičku nebo svetřík nebo něco podobného, takže šaty, které mi se tam musím říct moc líbily. A stál 270, což mi přišlo za šaty úplně jakoby skvělá cena. Takže já se budu odhazovat dál a díky tomuhle videu pak budu asi další, já nevím, 2,5 hodiny uklízet, takže to je docela masakr, že vždycky já to sem jako nahážu. A pak fakt třeba 2,5 hodiny nebo 3 hodiny chodím a uklízím ty věci, jako jo. No ale to už je úděl nás, že jo. Nás, jsem těch youtuberů, no, můžeš to říct takhle. No, takže jedu dál. Tak, další věc, kterou vám můžu ukázat, kterou jste zase opět už viděli v nějakých mých outfitových fotkách, je taková hodně oblíbená bundička, samozřejmě teď je na ní horko, ale mám ji strašně ráda, kupala jsem ji s mojí kamarádkou Verčou a je úplně nádherná, koupili jsme ji myslím na Zličině v CAčku a je to takovýhle kožený křivák v této velbloudí barvě. Je to teda bunda z pravý kůže a byla za neskutečnou cenu, což vy, který sledujete můj Facebook, jste už to možná viděli. Miluju úplně jak voní. Je to klasický křivák semišový, který má takhle dole zipy, má takhle klasicky teda, že jo, prostě křivák na křivo zapínání, takhle má takový prošívání tady po stranách a zezadu je klasicky takhle. No a ku podivu jsem si vzala o velikost menší, myslím, že to je 40. Já jsem samozřejmě nejdřív byla taková z toho docela jako zoufala, že to je strašně malinký a že mi to nebude a kde si cosi. A pak jsem si říkala, hele, já si to zkusím, tak uvidím. A ono mi to je takový jako těsnější, ale právě vypadá to líp, než by to bylo volný. Takže právě na dlouhý šaty, já to mám ráda na... Vím, že někdo z vás to nemusí, ale já to prostě mám takhle ráda. Já jako nejsem motorkářský typ nebo jiný, který by chodil prostě těžce v tomhletom. Takže já naopak ráda kombinuju něžné věci, i třeba krajkový nebo elegantní, s takovými věcmi jako je křivák. No a podařilo se mi ho ukořistit za neskutečnou cenu 490 Kč, což jako za kožnou bundu je úplně neskutečný. Takže můj miláček křiváček. No a jeden dál teda. Já pak tu mám jednu takovou, teď mi tady spadly šaty, moment, vydržte. Tak vemu ty, když chudinky spadly, tak je vemu přednostně. A to jsou opět šaty, které se vám strašně moc líbějí. Hodně mi o nich píšete, kde jsem je koupila a tak dále a tak dále. A jsou hodně specifické, to se mi na nich samozřejmě taky líbilo, i když se přiznám, že úplně na poprvé to není můj styl, takže spíš to bylo takový, ty jsou jako zajímavý, ale no nevím, jestli jako na mě. No a jsou to šaty z manga, strašně moc se vám líbily, hodně říká mi, o nich píšete. A je tenhle ten hodně zvláštní vzor, který se vám líbí úplně jako maximálně. A je to kombinace, je to strašně slabunká, jako až napůl průhledná látka. Kombinace takový prostě fialová a právě ta trošku ta velbloudí a bílá do toho. A má to takový zvláštní výstřih, který je na takový maličký knoflíčky zlatý. Pak to má tady takový přestřižení pod pasem, takový jakoby nabíraný a jsou dlouhý. A zvláštní u nich právě je, že mají relativně dlouhý rukáv. Ještě vám je teda ukážu trošku víc dálky, ale říkám, vy už jste je určitě viděli v outfitovém videu, jsou normálně dlouhý. No a takhle na mě. Já je ráda nosím s židovou vestičkou, což jste si asi všimli, vypadá to skvěle. No a co bych těmhle šatům měla říct, je to teda Elko a stálině, ne, made in Morocco. To jsem si přečetla právě teďkon. To je hustý, to jsem nevěděla. Jú, to je hezký. Já už taková kravina, jo. Ale tak jako jsou samozřejmě inspirovaný Orientem, to je asi jako evidentní. A to jsem nevěděla, že to je vyrobený v Maroku. No tak o to je budu mít ještě radši. Co jsem to chtěla říct, že to úplně vypadlo. Jo, stály úplně fantastickou cenu 390 Kč v outletu ve Štěrboholích a cena původní myslím, že byla 1800 dokonce. Takže já jsem měla strašnou radost z nich. Akorát jsem úplný debil, ale to teda doslova, musím se prostě takhle tady skritizovat. Protože jsem udělala jednu báječnou věc a tím vás nabádám, nebuďte tak blbí jako já. Prostě jsem udělala to, že potřeba jsem se zkrátit nějaký šaty. Mimochodem mám ještě jeden krásný šaty z manga, ještě jsem je neměla na sobě, protože potřebovali vyprat a vyžehlit a jsou někde v prádle. Ty vám ukážu někdy jindy. No a já jsem si zkrátka, protože ty šaty byly hrozně dlouhý, tak, abych se dostala k jádru pudla. Takže já jsem si řekla,
Luco, ty šaty jsou hrozně dlouhý, prostě nebudeš si k ně moc jít třeba něco jakoby menší podpatek, že jo, krom takových nějakých těch, tak si je zkrátíš. Tak jsem se jeden den, takhle v 11:30 v noci, jsem se jala jako zkracovat šaty, protože mi prostě přišlo, že teď momentálně mám na to náladu, protože já nesnáším tady ty práce takový ty, co jako furt, znáte to, ne? To oddalujete furt prostě přišít knoflík, přišít poutko, něco zašít, furt to tak jako odsouváte a říkáte se až jednou a tohle. A tak jsem si říkala, ne, chceš je nosit, šup, zkrátíš to. No a já idiot jsem prostě se jela zkrátit v 11:30 v noci, že už samozřejmě unavená, vyčerpaná po tom celý dni. A říkala jsem si, tak si je teď vyzkouším jako našpendlím si a tak si je nebudu zkoušet, když je Maria je 11:30 v noci a teď to vím, že jo, teď si pamatuju, jak to na mě vypadalo, tak to fiknu a bude to akorát. Nutno dodat, že většinou je to fakt akorát, já fakt ty míry většinou mám ve oku, takže já třeba věci vůbec jako neměřím, já to prostě tak jako fikám podle oka. No tak jsem fikla podle oka a ty šaty jsem ufikla moc. Takže, asi jak jste viděli na fotkách na Facebooku, ono jako nevypadá to blbě. I by si někdo myslel, mohl myslet, že jsem to tak koupila, ale prostě já jsem úplně vyřízená, naštvaná sama na sebe, protože já jsem chtěla takovou tu opravdu dílku až na zem, ale ne, já idiot jsem si je nechtěla změřit. Fikla jsem to moc, je to taková ta dílka opravdu jako k botům a já jsem chtěla až na zem, prostě jsem blbá, úplně nejblbější. Strašně mě to mrzí, protože ty šaty jsou nádherný, neustále si mě na ně ptáte. Já samozřejmě mám ráda i tak, ale prostě, no, co dodat, no, vlastní blbost, prostě tak to je, no. Za blbost se platí, jak se říká. Takže to jsou moje krásky z Manga. A mimochodem absolutně nemačkavý, takže můžete narovat někam na víkend prostě a jedete. Pak tu mám další šaty, které nejsem si jistá, jestli jsem vám už nikdy neukazovala, ale myslím si, že ne. A strašně vtipný na těch šatech je, že to jsou šaty mojí tchýně. No a jak, jako proč se tak tlemím, jo, tomu. Ona jako to je velikost 44 a moje tchýně má velikost asi 32 a prostě v nějakém zápalu nevím čeho si koupila někde, myslím v cizině nebo kde to bylo někde na dovolený, si koupila prostě šaty s velikostí 44. Majko, promiň, vím, že na ty videa nekoukáš, doufám, že se jako neurazí, že to říkám, jo. Což jsem teda nepochopila, protože jsem ty šaty viděla, říkám, to nemyslí vážně, ty šaty jsou úplně mega ohromný, že jo. No a že jako si hrozně líbí prý tady ten styl, že chtěla jako nosit, samozřejmě zjistila, že už jsou ohromný. A když mi řekla, víš, já tady mám jedny šaty, nechtěla bys je, tak se přiznám, omlouvám se, Majko, omlouvám, že jsem se jako, jako zhrozila, protože Majka nemá úplně vkus, který bych měla, já jsem si říkala, ježišmarja, no tak jestli mi Majka chce nabídnout šaty, to je konečná, jako. A pak mi ukázala šaty a říkám, čověče, ty vůbec jako nejsou špatný ty šaty, ty jsou jako pěkný a teď jsem si jako říkala, hlavně ono bude stačit tohle, tohle. No a tak jsem jediný, co potřebovala ty šaty, bylo zkrátit, takže já jsem vzala šaty, jsou to tyhle ty modrý šaty. Takový trošku jakoby i retro kousek. A já jsem je prostě zkrátila tak, abych měla tu svoji dílku těsně nad, pod to jabko. Skvělý, a neukazovala jsem je už někde? Možná jsem je už někde ukazovala, a tak to mi prominete. Úplně úžasný, že mají kapsy, to mi připadá úžasný vtipný. Mají takový ten přestřižený výstřih, což je taky parádní. Sice nemají úplně, mají jenom takový ten padlej rukáv, ale musím říct, že i na moje silný paže to nevypadá špatně, protože tam jakoby nějaký ten rukáv jakože je. A to jsem doplnila jenom takovýmhle jednoduchým červeným pásečkem. S takovou mašličkou, ty mám mimochodem tři, ještě vám je ukážu. A doplním červenýma botama a myslím si, že to je úplně nádherná kombinace. Prostě krásná, taková trošku až prvorepubliková móda. Jo, takový malinko retro šatičky, fakt hezký na léto s počívkou, úplně paráda, takže mám jedny retro šatičky od mítky, některý mi připadají úplně boží. Je to normálně hezký bavlněný materiál, bílo-modrý, takže úplně super. Tak. Jdeme dál. Jo, pak vám můžu ukázat teda rovnou ty pásky, jak jste viděli, ten červený, mám úplně ty stejný ještě v těch klasických barvách, béžová a černá. Jsou nádherný, je to takovýhle tenhle jednoduchý pásek, který se hodí úplně v podstatě ke všemu a koupila jsem si ho u 100 klasy v, jak je Tesco Skalka, tak tam dole za stovku, sto asi 10 stály, no prostě luxusní cena a nádherný pásky. Takže pásky, no jsem zvědala, kdo se je uklidí. No a můžeme se vrhnout dále, mám tu sáčku, který jste opět viděli už někde v nějakém outfitu, je to sáčko z Reserved a kupovali jsme ho tam se ségrou, když jsme tam byli, co, byla to nějaká jakože VIP akce, já nevím prostě, jakože dostanete drink, něco a můžete si pořídit z té kolekce nějaký, nebo já už nevím, jak to bylo, prostě nějaký slevy byly, no takže slevy byly myslím 30%. A já jsem si koupila tohleto krásný sáčko, který je v takový nádherný, a už je koukám zdají zaprasený, jak jsem ho tady válala, chlupatý, v takovýhle nádherný jako meruňkový barvě.
A strašně se mi na něm líbí, zaprvé je to úplet, takže úplně nádherný materiál. A strašně se mi na něm líbí tohleto, tady ty detaily na rukávech a vlastně vnitř, že má kouda božskou podšívku, takže to vypadá úplně skvěle. A je to prostě jednoduchý, hezký sáčko, který se dá vzít na elegantno k džínám, ale právě i k těma šatičkám ho třeba nosím, vypadá to fakt moc pěkně. Takže sáčko. Ještě jsem tam kupovala něco a to teď nevím co. Co to bylo ještě? Jo, to tam někde ve spod ještě pak vylovím, jo? No, jdem dál. Takže mám tu FNF-ko. Normálně ze slev prostě z Teska, asi zás. Tuším, že stálo stovku tady to tělový krajkový tílko. Takovýhle průsvitný, takže to tady mám. Dál tu mám. Tady ten kousek, který se mi hrozně líbil, ještě vlastně než ho zlevnili. Ale přišlo mi to docela dost drahý, i když na tu kvalitu to drahý není, ale tak znáte, jak jsem rozmazlená. Pak jsem ho viděla v Tesku v nějakém super výprodeji za 200, tak jsem si ho koupila. A je to tady to dvojitý tílko. Takový top teda, ne tílko, dvojitý top, který je, jakoby pod tím je klasický top a tady je průsvitný top vyšívaný s takovou jakoby madeirou. A dá se tady to tílko normálně, to je samostatný, že můžete dát i jakoliv jinobarevný tílko, nebo samozřejmě na holé tělo, ale to bych asi jako nedoporučovala. No a je to vlastně takhle. Je to delší, je to jakoby podzadek a končí to takovouhle nádhernou, je to v takový šampani a je to končí to takovouhle nádhernou bordurou. Takovouhle krásnou. Jo, teď to asi bude vidět, jak se odhrnulo to pod tím. Takhle to teda má vzory a takhle touhletou nádhernou bordurou, takže fakt překrásný, tady ten ta dolní vlastně krajka je bavlněná. Fakt si myslím nádherný kousek třeba i k džínám, nějakým prostě skinny nebo s nějakým slimkám, něčemu takovýhlemu prostě, přes to sáčku třeba. No, dál tu mám opět FNF-ko, I love you, prostě FNF-ko. A mám tu dokonce ještě s neutrženou cedulkou, jsem utrhnout cedulku, nebo odstranit. A je to tohleto krásný černobílý sáčko, který opět nevím, jestli už jsem někde neukazovala teda. Už ho mám taky díl. Krásný černobílý sáčko. Takový elegantní, je krátký, má vlastně jenom takovejhle jakoby výstřih. A je černý s takovýma bílejma květama. A cena úplně neskutečná, z 1000 korun na 299, což teda jako musíte uznat, že je úplně luxus. Takže fakt moc hezký, elegantní sáčko přes šaty nebo přes něco. No, jdeme dál. Stále ještě FNF-ko. Mám tu takovou poměrně nezvyklou věc a tou nezvyklou věcí jsou takový hodně, ale opravdu hodně barevné šaty, které mě se ale fakt strašně líbily a já jsem si je v podstatě vyzkoušela, jenom jako, že jsem si říkala, hele, tak si je zkusím, ono to stejně nebude ono, ale ono to docela bylo ono. A jsou to tyhle ty mega barevné šaty z FNF-ka, které jsou takhle pluzdrovky pod kolena těsně. Vypadají takhle. Mám k těmi takový ty modročerný FNF-kový boty a přesto se dá vzít modrý sáčko, nebo jakýkoliv, nebo bílý samozřejmě, nebo žádný, že jo. A je to teda úplet, což je skvělý, že se to přizpůsobí tělu, ale je to jako hodně pevný úplet, takže. Teď na léto samozřejmě je to hodně teplý, takže určitě na jaro, na podzim, spíš na to jaro samozřejmě vzhledem k tomu vzoru, anebo na takový to chladnější léto, úplně jakoby ideální. Myslím si, že fakt moc hezký. Je to takový hodně teda výrazný vzor, který vím, že ne každý by musel, ale mně se to prostě líbí a myslím si, že mi sednou. Takže takovýhle šatičky krásný. A ty jsem se teda nekoupila, ty jsem si vybrala v rámci, vlastně když jsem letěla do toho Londýna se FNF-kem, tak jsem měla možnost vybrat si pár kousků sebou, že jsem si vybrala takový ten vzorovaný zvířecí kabátek, pak jsem si vybrala šaty, boty a nevím, co tam ještě bylo jiného. Takže šatičky. No a poslední věc, kterou to mám na ramínku, pak to mám ještě halu bez ramínka, jo. Poslední věc, kterou to mám na ramínku, kterou zase nevím, jestli už jsem fakt neukazovala, protože už ji mám delší dobu, tak je z HM-ka tady ten křiváček sametovej. Je to 42 a vypadá takto. Je to vidět. A je to krátký, opravdu krátký ten, ježišmarja, křiváček, který je prostě z takového krásného sametu. Normálně černý samet je to. A je to takový jakoby látkový, není to, že ho asi logický. A vypadá to velice hezky, prostě i přes nějaký elegantnější šaty.
takže moc hezký kousek a navíc teda byl za úžasnou cenu, stál nějak 290, myslím, takže úplně, ani ne, 250 možná, takže úplně krásný kousek zase. No a pak už se vrhám k věcem, který nemají žádný ramínka. A začnu věcí z Lindexu, která je úplně asi možná nejnovější. Koupali jsme ho se ségrou nedávno, viděli jste ho určitě už v nějakém outfitu taky. Ano, viděli v tom, kde mám ty mangošaty. A je to takovýhle slaměný klobouk, který stál tuším 290. Strašně se mi líbil. A já teď nemůžu úplně zkusit, protože mám culík, takže bych mě vypadala jak idiot. No, ono to, vidíte, jak tady mám culík, tak ono to jako nejde zkusit, jo. Ale je fakt hezký, je to takový pánský styl klobouku. A samozřejmě dá se nosit i takhle, nebo se dá nosit, to padá, nebo se dá nosit normálně, klasicky prostě takhle, což jste viděli asi, že jo, na těch mých fotkách. Takže takovýhle prostě klobouk. Já už mi ten culík tady někde leze. No a je takový slaměný, vidíte, že jo, ale je takový pánský styl a je takový hezký, bytelný, pevný, tak ten se mi líbí moc. No a pak samozřejmě nesmím zapomenout klobouk, který tady teďko nemám a je to ten, který jste viděli xkrát už asi na mých fotkách z Maroka, takovej tam je to taky Lindexový klobouk, takovej ten světlý, takový trošku kovbojský. A ten mimochodem jsem měla akci 20%, takže ten stál taky 300. A i když musím říct, že ségra jako mi se hrozně líbila, ségra říkala, že by v tom jako asi nevyšla, že prostě jako mě sluší, ale jako to, tak já ho docela nosím, jako i sama měla, teďko prostě nosím ho, jako fakt se v něm necítím blbě, sluší mi, takže nosím ho ráda a v Maroku to byl můj největší kámoš. No a tyjo, měla v něm šilný vedro, takže ho fakt zase sundám, fuj. Tady je totiž úplně brutální hit, protože jak jsem tady zavřená, aby prostě jste mě slyšeli, aby tady nebyl ten rachota zároveň, aby se nešlo to vedro, tak úplně ze mě ty oleje. A hlavně jste furt hejbo, tady vám něco ukazuju. Další věc, kterou, po který hrábnu, je bunda z Chiba. A je to bunda, kterou jsem si kupovala vlastně před cestou do Maroka, protože jsem chtěla nějakou úplně slabou šustákovku, bez počívky, úplně slabonkou bundičku, když třeba bude hodně foukat nebo bude pršet. A koupila jsem si takovou úžasnou zářivou bundu. Opět byla právě nějaká sleva, takže myslím, že byla s 20% slevou a vyšla tuším na 400, mám dojem, že vyšla, nebo jak to bylo. Myslím si, že 400 stála. A je to tato zářivá neonka. Klasická bunda, která prostě má takový světlounce žlutý zip, má to tady takhle dole, jakoby takový nadrhnutý. A je to úplně klasická, prostě má to takový ty lepený švy, takže se vám do toho nedostane voda. Mám velikost 42. A je to super krásná šustákovka, kterou samozřejmě můžete vzít na vejlet se psama. Je to maličký balíček, což jde do pidi miniaturního balíčečku. A je skvělý třeba, že vás vidí i děti, když někde běháte. A nebo samozřejmě, když jdete ve skupině, že vás ta skupina vidí. Takže to je úplně skvělá bunda, kterou jsem si kupovala sebou. No a pak tu mám další věci, které jsem si kupovala jakože sebou, protože nevím, jak to máte vy, ale přece jenom jako ono je něco jiného jet na dovolenou. Já mám tu mány trošku i před klasickou dovolenou, ale jet na dovolenou se plácnout k moři a jet na 3 týdny jezdit po Maroku dodávkou je úplně jako diametrálně odlišná věc. Takže samozřejmě řešíte, co všechno jako budete potřebovat, jo. A já jsem hledala i něco takového, jako protože tam neexistuje, že byste měli nějakou žehličku nebo nějakou skřínku, byste si nadali v oblečení, to zapomeňte, tam máte všechno narvaný v taškách naházený v dodávce. Takže jsem samozřejmě chtěla i něco narychlo, co jenom vytáhnu, prostě nebude, bude to nemačkavý, bude to slabý, nebude v tom vedro, jo, nebude bude se to moc přeprát, bude se to moc namočit, prostě takový ty věci. Takže jsem si koupila v H&M-ku 2 tuniky, které jste opět už asi na fotu viděli. A jsou to tyhle ty barevné. Takovýhle krásný barevný tuniky. Takovýhle, jedna je takováhle. A má to takový ten úplně jednoduchý systém, že vlastně tady jenom se to dole převáže. Má to takový ty trošku nezobíří rukávy. A tady se to převáže a vytvoří vám to jakoby pas šílej. A můžete to vzít prostě k legínám nebo jenom třeba přes plavky, ono to je trošku průsvitný. Takže to můžete vzít na co chcete, je to krásný nemačkavý materiál, takový ten úplně jednoduchý, obyčejný jakoby úplet. Takže zbalíte to do miniaturního balíčku a vezmete to sebou na dovču nebo někam jinam. Jo, podívejte se, to je všechno, to je celá tunika, takže bezvadný. No a já tu mám ještě jednu. V této barvě, která se mi taky strašně líbila, ty jsem kupovala pro změnu s Janičkou tyhle tuniky. Janičko, zdravím. A koupila jsem ještě tuhle, ta se mi líbila ještě víc, obě, ale musím říct, že jsou nádherný. Ta vypadá takhle, taková ta modrofialová. A určitě si ji pamatujete z mý fotky s Velbloudem, někam jsem ji tam určitě dávala na Facebook.
Takže takhle vypadá. No a je to prostě to též, úplně ten stejný systém, šup, tady se to zašňoří. No a stály 240 korun, což mi připadá úplně bomba. A navíc jsem teďkon viděla někdy, no teďkon, nevím, kdy to bylo před nějakou dobou, že na ně měli ještě 30% akci, slevu. Což mi trošku jako zamrzelo, že jsem je neměla ještě s tou slevu, ale tak si myslím, že to je velmi dobrá cena. A teď jsem si vzpomněla, že jsme tam koupali ještě jedny šaty, které taky někde mám na těch fotkách z Maroka a mrzí mě, že tady nemám, protože mám ve špíně. Nicméně to je historka o šatech s dírou na zadku. To vám asi řeknu jindy tu story a ukážu vám i jindy ty šaty. No a vrháme se dále. Takže mám tu věci takový sportovnější, možná začnu rovnou s nima. A s čím začnu? Začnu s Decathlonem. Decathlon asi znáte, najdete ho mimo jiné třeba i na Černém mostě, kde chodím nakupovat teda já. Spoustu různýho, všechno vlastně, co potřebujete na sport, to znamená od, já nevím prostě jo, od koní, od, já nevím, pokud se věnujete jakoby jízdě na koni, nebo tenisu, nebo plavání, nebo kempingu, nebo všemu možnému, tak vlastně tenhle ten obchod vám dá úplně všechno, co vy potřebujete. No a já jsem tam samozřejmě byla nakupovat, protože jsem potřebovala nějaký i třeba jakoby funkční věci, takže můžu vřele doporučit minimálně pár věcí, které tady mám. Jasně, jsou mnohem dražší věci, dražší značky. Já se přiznám, jsem vybírala z těch hodně levných, protože není to věc, kterou bych používala denně, takže mi přišlo, že na to, že jsem neviděla, jestli to tam třeba někdy nezničím, nevyhodím, tak jsem koupila ty levnější věci. A mám tu nějaký zatím tílka a trička. Je to všechno v rozmezí tuším stovky, takže třeba 110-120 korun. Takovýhle funkční věci. Je to od, nevím, přiznám se, jak se to čte, Quechua, nebo jak se to čte tady ta značka jejich. Nevím, asi já to čtu Quechua, nevím, jestli to nečtu blbě. A jedno z toho je třeba takovýhle funkční tričko, mají v x různých barvách, prostě bílá, černá, růžová, fialová, blbl, různý barvy, takový to klasika, funkční, prostě můžete zmačkat, takhle ho smotáte, prostě vyperete, okamžitě je suchý, jo, propouští to pot a tak dál. Pak tu mám tílka, který, šup, jsem kupovala klasický, teda bílý, černý a sytě zářivě růžový a jsou to tyhle ty boxer shirt vzadu vlastně s tady tím boxerským výkrojem a spíš jsem je kupovala, já stejně jakoby většinou na to mám bodíčko, bolerko nebo něco jiného. Případně se k tomu dá zít podprsenka do kříže a nebo bez ramínek. No a klasický prostě, a tohle to je zase ta její značka Domios. Taky dost levná a ty stály kolem stovky, jo. A úplně jsou pohodový, bez problémů i třeba na cvičení. Mám je tady ve třech barvách, což asi, já nevím, jestli musím všechny ukazovat, asi ne. Tady to zářivě třeba je krásný, teďko na léto. Zářivě růžový. Takže pokud hledáte takový levný, opravdu levný tílka za 100, já nevím, 10 snad stále, 114, nevím, takhle nějak, tak určitě neprohloupíte, když se tam pojedete podívat. No a pak tu mám ještě další takovou věc, kterou jsem ale kupovala už mnohem dřív. Ještě o dost dřív, než jsme byli s Janičkou ve Vídni, to znamená někdy už v zimě jsem to kupovala. A to jsou tyhle ty skládací tašky, které jsou absolutně fantastické. Vřele doporučuji, ať jdete kamkoliv, kde chcete nakupovat, kupte si něco takového. Já jsem kupovala 4 ty tašky, ale kupovala jsem 4 teda kvůli tomu, že já mám teda i jiný skládací tašky, ale teda jsem kupovala kvůli tomu, že se mi podařilo na ně natrefit, oni stojí kolem, nevím teď jestli 200 nebo 300 korun a mně se za ně, myslím, že 360, nevím teďkon. A mně se podařilo na ně natrefit za nějakým neskutečným výprodej za 60 korun. Tak jsem si vzala prostě 4, vzala jsem si 2 černý, 2 růžový, černou jsem dala Janičce, růžovou, myslím, že jsem, mám připravenou ještě jednu pro ségru, právě to bylo, když jsme se chystali do toho Londýna, tak jsem jí ho chtěla právě, tak jsem jí chtěla dát, aby se měli na nákupy a ještě ji dostane samozřejmě, až my tam poletíme. No a je to teda taška takováhle klasická 55 litrová, takže dostatečně velká taška, můžete ji dát i takhle na kufr. A je to takový ten pevný, opravdu pevný, jakoby rádoby, není to bavlna, ale takový ten, vypadá to jako bavlna ten materiál. A je to balíček, který prostě takhle vohnete, jo, nebo prostě to a máte v tom opravdu takové, nebo je to placka a máte v tom prostě velkou tašku. Takže já jsem si je brala samozřejmě do Maroka, protože jsem je vezla takhle, že jo, narovala jsem je do tašky a potom jsem se s tou naspátek, když jsem vezla ty dary, tak jsem to měla kam nacpat, že jo, všechno nacpat, takže je to vlastně zavřený jenom takhle v tomhle. Takže vlastně tady, když to otevřete a obrátíte, tak pak v tom máte tady tu tašku. Takže úplně skvělý tady ty tašky, je to, tady to nevím, New Feel, jestli to je ta značka, to je asi ono.
Newfield, nevím, mají různý velikosti, různý typy, takže vřele doporučuji na jakýkoliv cestování, když víte, že cestou povezete něco, ale to je třeba kravina, jo, ale kdybyste třeba vezli prádlo na vyprání mámě a na zpátek jeli, jako by chtěli jít bez tašky nebo s něčím malým, jo, nebo cokoliv, prostě na cvičení, nebo nevím, prostě na nákupy a tak dál. Takže velmi praktická záležitost. Ježiš, mě je strašný veto. No a co dál? Dál tu mám takový outdoorový věci z Hanách a oni měli nějakou akci, tuším 20 nebo 25% slevu, tak jsem si koupila tři takové jakoby funkčnější věci, které musím říct, že patří asi mezi nejdražší v mém šatníku, protože nebo jako, no jo, v podstatě jakoby mezi nejdražší, protože já takovýhle až dražší jakoby věci moc nekupuju, ale byli jsme tam s mým mužem a ten prostě říká, jo, prostě kup si to, to je dobrý, jako, takže, a musím říct, že jsem teda velice spokojená. No a první věc toho je tato skvělá sukně. Je to sukně, tuším, že je z lnu, buď je to len a bavlna, nebo je to jenom len, nevím teda, jestli někde najdu nějaký matroš, bavlna, 100% bavlna. A je to taková skvělá boková sukně, nebo já ji tady mám na boky, ona, protože víte co, já všude s těma funkčníma věcma mám šílený problém, že mi jsou nad kolena. Nesnáším dílku nad kolena, já potřebuji pod kolena. Všechny funkční sukně, které kdo kdy vyrábí, prostě, prošli jsme milion v obchodu, tak jsou vždycky nad kolena. Tady u toho je super, že já ji mám vlastně na bocích, já nerada nosím sukně v pasaji, vždycky nosím úplně na bocích a tím pádem mám tu sukni krásně pod koleno. A je to takováhle krásná šedá, tmavě šedá melírovaná sukně na knoflíčky, která má po straně takhle kapsy. Čekejte, já vám ji ukážu z dálky. A pak má po straně tady to řasení, takže vlastně vy to můžete takhle jakoby vytáhnout, když vám je horko, a tu sukni si prostě zkrátit. Což mi přijde taky jako praktický. A ze zadu je takhle moc hezky, jako řasení, ono je vlastně i ze předu, takhle to má takový to řasení dole, zadu to má takhle skrytý jako kapsy a vepředu teda klasicky ty knoflíčky a vypadá to velice hezky, což tady vidíte, ale vypadá to moc hezky, je to hezká, pevná, bytelná sukně, která je prostě dobrá, no, co na to říct. A je to 2,40 teda, 2,40, jo, já myslím 4,40, 2,40. No a cena nebyla úplně nejlevnější, se přiznám, myslím si, že vyšla nějak na 800 nebo kolik, což znáte mě, já jsem strašně rozmazlen, mi to připadá hrozně drahý, ale vím, že to není drahý a na Hanách to už to vůbec není drahý. Ale no, takhle nějak mohla stát, myslím si, že 800 mohla být. Takhle. No a pak to mám dvě takový, jakože, oni to jsou v podstatě šaty, ale já potom nosím ještě teda krátký legíny. A jsou oboje stejný, akorát mají jinou barvu, protože jsou skvělý a strašně příjemný na těle. A tyhle jsou rozepnutý, tak možná ukážu radši ty zapnutý, ať to vidíte líp. Mám jedny béžový a jedny tmavě šedivý. A jsou to takovýhle šatičky. Takovýhle šaty, zase sportovnějšího, zase ten stejný krásný bavlněný. Ono teda se to fakt cítí jak len, ku podivu, jo. Takhle teda vypadají ze předu, má to jenom takovýhle výstřih, takhle jakoby kratší rukávky padlí, pak to jde. Tady to má takový jakože šňůrky, že to můžete v tom pase trošku nebo těsně pod pasem jako uvázat. A pak to má nabírání, hezký kapsy a jde a jde to až dolů. A to stejný zezadu zase. Jo, tady to má jenom takhle malý logíčko, úplně hladký a vypadá to velmi hezky, jsou to fakt jednoduchý věci, zase je to teda 2,40. A strašně příjemný jakoby na těle, takže to vypadá velmi dobře, je to jednoduchý, je to funkční, můžete v tom vyrazit na výlet, do přírody, kempovat, prostě cokoliv. No a druhý mám tyhletý světlý béžový. Tyhletý, takový, no taková béžová to je. No, akorát jsou rozepnutý, tak je asi už uvidíte, ale je to úplně to stejný, jo. Úplně to stejný a vzali jsme oboje, protože fakt se cítili tak skvěle. Já jsem samozřejmě říkala tak jedny, já jsem manžel říkala, nevím si, dvoje jsou skvělý, takže jsme prostě vzali dvoje. A ty teď nevím, jo, a tady to má takový rozepínací, to mají i ty druhý, takový rozepínací knoflíček, takže to můžete buď nechat úplně rozepnutý, anebo to jakoby to, a třeba to i ohrnout. No a teď fakt se přiznám, že nejsem si úplně jistá těma cenama, protože něco z toho mám dojem, že vycházelo na necelou tisícovku a něco na 800. Já mám pocit, že ta sukně na 800 a ty šaty, že vyšly na tisícovku.
Což zase říkám, na mě dost, ale na to, že to je opravdu krásný, pevný materiál a je to hlavně nadčasová záležitost, není to žádná módní novinka, která by za půl roku se nenosila, tak si myslím, že docela pokud jakoby nosíte takovýhle věci rádi a hodně, vyplatí se do toho investovat a koupit se, protože opravdu ta kvalita je velice hezká. Roštěnko, Roštičku, prosím, ahoj Roští, prosím, dívejte, přišel za mnou pan Roštěnka. Pan Roštěnko přišel za náma se podívat, viď, Roštíku, podívejte se, mocíka mýho malýho, tady ho mám. To je jako je můj malý kocourek, můj malý Roštěnka, tohleto. Čekej Roští, počkej, no, tak ho dáme dolů už. Čep, tak utíkej. No, jsem samý chlup tady. Tak a vrháme se dále, vracím se ještě k Reserve, kde jsme teda, jak jsem říkala, jsme nakoupali segru v nějakých akcích, výprodeje, blablabla. Tak tady mám krásnou, jakože, víš, já teď mám ty chlupy všude, tuniku, nebo spíš asi to je myšleno jako šaty, ale za mě prostě šaty ne, já potřebuji pod to nějaký legínky nebo něco, nebo nějaký klidně i slimky. A je to taková krásná, temně modrá džínovina. Ale taková jako nádherná s leskem, který tady asi nebude vidět. Ale je to fakt takový krásný, krásný, lesklej, nádherný rifový materiál, ale hezký, slabý. Má to roll-up rukávy, takže to můžete normálně vyhrnout. A je to na cvočky, což mi je velmi příjemný, je to teda 2,40. No a je to dlouhý. Takže takhle. Takový to klasický, že to můžete vzít. Je to zase dílka nad kolena, můžete to vzít prostě jenom rozhrnutý přes legínek, přes to třeba pásek, nebo si to vzít jako šaty, jenom je to zapnout pásek přes to, podpatky nějaký, nebo jenom kecky, nebo žabky, nebo něco. Strašně pěkný materiál, moc hezky ušitý. Tady mě teda, musím říct, zklamalo to, že vlastně ono už to bylo zlevněné, ono to bylo dost drahý, jo, před tou slevou. Myslím, že to stálo nějak 1000. A ono to bylo zlevněné vlastně na 500. A já jsem myslela, že ta sleva 30% platí i na to, tak jsem si to vzala, pak jsem teda bohužel u poklady zjistila, že na to ta sleva nebyla. Což mě dost mrzelo, protože 500 je za to jako za mě osobně hodně peněz. Vím, že samozřejmě zase většina lidí řekne, že jsem upadla, ale byla jsem z toho i jako skvělá, říkala jsem, ježiš, to bych bývala to nekoupila za tu 500, ale je to velmi hezký kousek, zase absolutně nadčasový, i třeba jenom čistě bílýmu v oblečení, k tomu třeba jenom červený kecky. Takže vím, že to unosím, rozepnutý prostě jenom přes něco, strašně pěkný matroš, takže asi jo. Takže jakoby už nelituju. No, a teď už se vrháme zase dál, vidíte, že stále ještě nekončíme a to ještě nebyly boty, to až budou boty, to bude konec jako. Teda nebude právě konec ještě. No, další věc, kterou tu mám a je tu věc z New Yorku, opět ve 2,40, je to takováhle maxi sukně. Takováhle. A je strašně nádherný úplet. Úplně báječný, slabý, krásný, příjemný, nemačkající se úplet. Je teda dlouhá. A skvělý na ní je, že já ji mám teda zase na bocích, že mám opravdu až dolů. A je takhle jako rozšířená po stranách. Takže dělá moc hezkou takovou jako siluetu proštíhlenou. Má v pase takovouhle jakoby silnější gumu, kterou pozor, samozřejmě nechce, jako musíte brát v potaz, že by to nemělo být zaříznutý, jo. Nesmí to být, aby vás to jak špekáčka, tak to ne. Radši si kupte větší, pokud samozřejmě budou mít, nemyslím tady v New Yorku, myslím kdekoliv jinde, aby to bylo jakoby volně, aby to fakt jenom tak jako volně leželo, ať už v pase nebo na bocích, aby vás to nepřepásalo, jo. Takže takováhle moc hezká sukně a ta stála tuším 300. Myslím, že stála 300. Což mi přijde jako bezva. 300? Jo, myslím, že 300 stála. No. Takže sukně. Jedem dál. Ještě jsem si tam koupila jednu věc společně s tím a to je takovýhle úžasně vtipný. Víte, že já vím, že to některý nemusíte, já to prostě zbožňuju bodíčka. Nosím to v létě, v zimě, na podzim furt. A koupila jsem si takovýhle ultra vtipný, takovýhle pusinkový vtipný bodíčko. Jako mně přišlo úplně skvělý. Takže to jsem si koupila třeba k nějaké džínovině nebo k nějaký sukni prostě přes to sáčko. Pak se mi hrozně líbilo, je to hezká i bavlněný materiál s elastanem. A to stálo 198, myslím. Takže krásný kousek. Jo, myslím, že to obojí stálo 5 kilo. Takže takovýhle bodíčko. No a vrháme si ještě dále. Teď bude taková vsuvka, protože teď mám takovou sekáčovou vsuvku, krátkou.
Byla jsem na těch jahodách, jak jste si asi přečetli na Facebooku v Lysí nad Labem, kde to stálo úplně za prd, jahody úplně příšerný. A byli jsme tam s mámou, s její kamarádkou, stavili jsme se ještě v nějakých, jako na obědě a v nějakém obchůdku, byl tam nějaký u náměstí nějaký sekáč. Kdybych mohla, tak jsem tam další hodinu, bohužel jsem nemohla, pospíchala jsem pro děti a samozřejmě jako ono to ani mámu, ani kamarádku moc jako nebavilo. Oni úplně nejsou ten nakupovací typ. Takže já jsem se tam jen tak jako rychle prolítla a vzala jsem si jenom něco a měli ten den vlastně venku cedule vše za 40, no tak to víte, to jako nešlo tam vyjít. Takže jsem si koupila vlastně jenom dvě věci a dvě věci pro moji princeznu malou, takže to vám v rychlosti ukážu. Takže všechno za 40, což je úplně luxusní cena. Koupila jsem si takovouhle nádhernou sukni atmosfír zelnu, takovouhle bílou, klasickou prostě rozšiřující se lněnou sukni, která je vlastně s těmahle krásnými detailama, což jsou tady ty dírky. Je to teda velikost 16, protože jo, 44, protože prostě já ji nosím všechno na těch bocích, já to nerada nosím v pase. Je mi taková jako trošinku volnější, ale když se to hodně sesune, tak je to dobrý. A je to úplně božský materiál, nádherná sukně, která je úplně nová. A vevnitř má takovouhle takovýhle krásný puntíčky. Takže za 40 korun úplně neskutečný. Fakt krásný kousek. Taková. No a pak jsem si koupila ještě. Ježišmarja, to nechci uklízet potom. Pak jsem si koupila ještě z New Look takovýhle nádherný tričko. Taky opět úplně nový, takovýhle pruhovaný, je to úplně mega slaboučkej úplet, ale opravdu takový ten krásný kvalitní úplet. Třičtvrteční rukáv, pro mě úplně geniální, takovýhle krásný s proužkama, je hodně sportovní teda, s nápisem tady, vzadu klasicky hladký a s takovou tou cedulkou látkovou, to je docela příjemný, že jakoby není vidět, že jo, a to. A je to ku podivu zase velikost 16, což mě dostala překvapilo. Ale odpovídá to tak max velikosti jako 12 a 14, jo. Fakt je to taky relativně těsnější na tělo, ale vypadá to dobře. I klidně k té bílé sukně, k tomu nějaký jakoby žabky. Takže fakt moc hezký tričko, moc krásný materiál, za 40 korun New Look, úplně bezkonkurenčně, takže fakt krásný kousek. No a pak jsem koupila pro tu moji princeznu dvě krásné věci, úplně nádherný. A věřím, že bych měla možnost, a kdybych to neměla tak daleko, tak tam normálně zajedu a nakoupím si tam. Ale zase jako při ruce to fakt úplně nemám. No a tam jsem koupila za těch 40 korun úplně dvě božské věci. První věc jsou tyhle ty nádherný, absolutně překrásný, dokonalý, luxusní šatičky. A jsou to tyhle ty jako bavlněný prostě bílý šaty. Já úplně miluju tady ten styl, jo. Takový ten košilovej, takhle tam ty puntičky, rozkošný. Takovýhle krásný, krátký šatečky. Prostě, ať už, že jo, když je chladnic k legínkám, když je horko samotný, takový ten trošku tenisový styl, prostě k tomu prostě klobouček nebo nějakou, dívejte se, jak je to nádherný, k tomu nějakou baseballku nebo něco, fakt jsou to úplně takhle, to je řešený v pase, krásný šatek, to má kapsičky, úplně nádherný šatečky, takže úplně bomba. Zase jak nový samozřejmě, a pak jsem tam koupila úplně dokonalý tílko, který jsme teda teď měli na sobě, takže jsem ho vzala, možná už je upatlaný, ale jsem ho chtěla prostě ukázat. A to mi úplně učarovalo, protože miluju věci, které jsou trochu jiný než běžně dostupné věci. A to je tohleto triko, který nevím, od koho to je. Love Made Love se to jmenuje. Nevím, jestli je značka, nebo co to je, je to možný. A je to takovýhle úžasný tílko. Já jsem hrozná, jak se nad všem rozpívám, že se omlouvám. Takovýhle úžasný tílko, který má zepředu jenom růži. A ze zadu to má takovýhle luxusní, úplně průsvitný šifonový jako konec, nebo záda, šifonový záda, který ze strany, že jo, takhle jakoby vlajou v tom větru. Takže vlastně, když to má na sobě, tak prostě pod tím je jako normální tílko, ale tady to má tohleto a jsou to takový krásný výrazný barvy, fakt to vypadá úplně bombasticky, prostě jenom třeba ke kraťáskům, nebo to úplně skvělý tílečko, úplně božský, který prostě má jenom tady ten vzadu detail, takže úplně bomba prostě, takhle jenom jako klasika a ze zadu tohle, takže vypadá to fakt strašně hezky, jak takhle běhá, takhle to tady vlaje, takže krásný kousek za 40 korun, úplně luxusní, hrozně bych ráda bývala vychytala ještě jiný kousky,
A malinko jako boju s tím, jestli tam fakticky, já teda nevím, samozřejmě ta akce už ani asi neplatí, jo, třeba to bude úplně za jiný ceny, ale malinko mi v té hlavě jako šrotuje, jestli se nemám sebrat a prostě tam zajet, jenom kvůli tomu, že samozřejmě, že nafta mě bude stát mnohem víc než celý ten nákup, že jo. Ale já prostě mám hrozně rády jiný věci a tohle je přesně jedna z nich, takže božský tílko. No a to už je z tohohle všechno a vrháme se dál. Tak, úplně nejnovější kousek, který tu mám, který jsem kupovala teď s Janičkou v CAčku. Ona si kupovala šatičky, já jsem si koupila tady tu košili. Nádhernou džínovou košili, nebo mně se teda aspoň, já říkám nádhernou, mně se prostě strašně líbí. Já tady zkusím zapnout aspoň jeden, dva knoflíky, ať to vypadá nějak kulturně, ono to fakticky blbě ukazuje. Samozřejmě ve výprodeji stále 5 kilo, mě stála 198. A je to takováhle krásná košile. Takováhle džíčky, takhle. Takováhle džínová. Z ne, ono to není z rola prukávkem, já to jenom ohrnuju ten rukáv. A je to klasicky jakoby proštíhaný střih, tady to je takhle dole dokulatá. Je to na patentky, takovýhle krásný perleťový a má to takovýhle nádherný vzor. A je to fakt krásná košile, která vypadá hezky samotná, ale vypadá hezky právě i jenom třeba zavázaná pod prsama, k tomu červený boty, třeba přes bílý šaty, nebo k sukni bílý, nebo k něčemu jinému. Strašně hezký kousek. Mohla bych mít i o velikost menší, že by to bylo jako těsnější, ale tu neměli a ono vypadá dobře i takhle. Já jsem si říkala, že stejně budu nosit často zavázanou, takže jsem si vzala tuhle, je to teda 42, ale připadá mi trošku větší. Takže fakt krásná košile, moc hezký kousek, musím říct. Takže s tím mám fakt velkou radost. Jsem úplně vyřízená. Ještě stále nekončíme, skočte si asi pro další kafe, protože já fakt jsem ještě nezačala ani, ještě tady mám šaty, několika tady šaty, a ještě tady mám mnoho bod, takže prosím vás, buď to zapauzujte a dojděte pro novou kávu, anebo vydržte, vydržte. Já úplně už nemůžu mluvit, jo. Tak, co se vrnu dál? Možná víte co, než začnu s šatama, tak já otevřu téma plavky, protože to je taky častý téma. Mám tu plavky, u kterých jsem si koupila jenom podprsenku a koupila jsem si úplně někde jinde kalhotky. A pak jsem si k tomu koupila krásný parejko, protože víte, že já jsem milovník, takový ty tmavě modrý, červený a bílý, takže jsem si koupila takovýhle nádherný pareo za pár korun v Lidlu, myslím, že stálo 100 nebo tak něco. Strašně se mi líbily ty puntíčky, takže úplně nádherný pareo, který samozřejmě můžete využít i jako šátek, tak jsem si koupila k černým plavkám. No a plavky teda klasický černý, přičemž teda kalhotky jsem si kupovala právě v Decathlonu a stály hodně málo, já nevím, 160, tuším, že stály tak nějak. A jsou to kalhotky Tribord, nebo jak se to čte. Myslím, že čekajte, jsou to oboje, Tribord, už to vidím. A jsou to takový, tak koupila jsem si teda dvoje, abych měla ještě náhradní, klasický, úplně klasický, ale přitom nízký kalhotky, že normálně ne žádný bombardáky. I když, pozor, mě třeba takový ty fakt hodně vysoký se mi taky hodně líbí, ale zase ne vždycky jako, jestli ženete, takový úplně opravdu jednoduchý, obyčejný kalhotky. A podprsenku, která mi konečně je jako normální podprsenka a vypadá jako normální podprsenka, akorát to jsou plavky a opravdu to je moc hezký, vypadá to velmi dobře. A i to ty prsa udrží, je to teda celý, má to kostice a je to celý vymolitovaný, vyprostrovaný. A je to podprsenka značky Ava, je to polská značka. A má to klasický takovýhle jakoby zapínání ramínka, je to prostě úplně klasická, ono to tady nepůjde vidět, až je to mám úplně zhňácaný, jo. Klasická černá podprsenka, takhle to má vepředu jenom tohleto. A je to úplně, že jak to má ukázat? Bože. To se fakt ale blbě ukazuje při této velikosti, která není zrovna malá, že? Takováhle klasická černá podprsenka, kupala jsem ji na rajprádla.cz. Mají tam nádherný plavky. A pozor, akorát kalhotky jsou relativně blbě značený, že třeba jako já jsem musela mít XXL, jo? Na to bacha. A byly mi akorát, jako. No a tohleto je mimochodem velikost 75H a sedí mi výborně, tak jako mám 75H třeba u Trioli, tak mi sedí úplně perfektně 75H, takže takhle, klasická prostě černá podprsenka, úplně klasická prostě no. A stála, nevím, možná byla dokonce v akci a stála ten horní díl 500 nebo 600 nebo tak něco, kolem 500. No takže to byly plavky. Tady pohodím na stranu. No a už se vrháme na šaty.
Takže šaty, přátelé. První z šatů, který jste opět viděli na mým, teď jsem z toho tady vyvlíkla úplně kurňa, se z toho picnu. Šaty, který jste určitě viděli zase na mým nějakým outfitovým, na mý outfitový fotce a strašně se vám líbily. A některý dokonce máte samozřejmě i doma a teď to tady navazuju asi opačně, by jsem blbá. Tak šaty z Lidla. Já jsem si totiž koupila nějaký šaty a pak jsem najednou zašla do Lidla. Já jsem tady samozřejmě nebyla, že ty 3 týdny, takže jsem ani netušila, že mají nějaký šaty. A přišla jsem do Lidla, něco jsem tam kupovala a najednou vidím v takovém postranním regále takový ty, že jo, zbytky, jaký ty, co se do, takový ten doprodej věcí. Tak tam najednou vidím nějaký šaty. No a tyhle samozřejmě pak jsou svítivý, tak jsem je viděla okamžitě. Okamžitá láska, páč, miluju pruhy, miluju kombinaci bílá, šedá, miluju svítivě růžovou. Prostě úplně dokonalá kombinace pro mě a navíc je to nádherný pevný materiál, fakt krásný úplet. Takže jsem si koupila tyhle ty krásný úpletový šaty pruhovaný, který prostě mají čistě jenom takhle ten pásek z tady té kaničky, říkám, viděli jste to už na fotkách, a pak jsou normální dlouhý šaty. Má takový ten klasický hořejšek, jako prostě nějaký tílko, vypadá je velice hezky. A je to opravdu krásný, pevnej, hodně pevný úplet. Takže přesto zase džísku, bundičku, svetřík, cokoliv. A koupila jsem si 3 ty šaty, každý jiný. Protože ta cena byla prostě neskutečná, 270 Kč za šaty, to jako je úplně bezkonkurenční. Takže teď tady musím přeházet akorát věci, které tady mám ještě z vody jiných značek, takže to tady jenom šoupnu na stranu. Počkejte, co je tohle, jo. To jsou ještě další nákupy. Takže tohle si, a už mi to tady lítá, šoupnu pryč. No a koupila jsem si ještě, no a teď nevím, proč tady nejsou, do prkvančic, kam jsem je dala. Ach jo, koupila jsem si ještě podobný, jako jsou tyhle, ale úplně stejný střih, to znamená normálně jenom násilný, jakoby nátělníkový ramínka, dlouhý až dolů a jsou tmavější šedý, než je tohleto, tmavší šedá, a tady jenom kapsička. Ty úplně hladký, takovýhle rozšiřující se, nepřepásaný nic, a nevím, proč tady nemám, jo, já mám asi ve špíně. No a pak jsem si koupila tyhle pruhované, které úplně zbožňuju a měla jsem je už minulý rok, oni totiž prodávali už minulý nebo možná před minulý rok, ale já jsem měla velký, já jsem měla větší a mě už jsou veliký, ty už jsem prodala. A teď vlastně mám tyhle ty v M-ku, všechny ty šaty mám v M-ku, ku podivu mi teda jsou. A koupila jsem si tyhle ty krásný, na léto podle mě úplně dokonalý šaty, krásně pruhovaný. Zadu zase tady takový ten trošku boxerový střih a vlastně takovýhle. Šup. Prostě moc hezký, pruhovaný šaty. Tak, to je vše. Takže to jsou vlastně ty 3 z těch šatů, každý 270, tak jsem říkala, hele, jako to je v podstatě za cenu jedněch levných šatů, tak jsem si je koupila, protože jsem mnoho svých šatů právě vyřadila. No a pak tu mám ještě další šaty, aby toho nebylo málo. Jedny opět, který už jste viděli na fotce. Viděli jste na fotce nevím kde, no to je jedno. Nicméně jsou to šaty z HM-ka, zase prostě měly slovu 30%, proto jsem si je pořídila, po sobě stále 480, 490. A jsou to krásné romantické šaty, které jsou černé, strašně se mi líbil ten vzor a ta barva. A má to tady takhle jakoby volán na prsou, pak je to tady přestřižený a jsou takovýhle. A určitě jste je tam viděli, Janička a ještě Váňa je mají taky. Ale teda pozor, nezávisle jsem jako na mě, jo, to mi psali až potom. Takovýhle nádherný vzor to má, podívejte se na to, takovýhle krásný, co to je, růže nebo co to je, asi růže. Takovýhle nádherný kytky a v kombinaci s tou černou, myslím, že to je velice hezký, vypadá to fakt moc hezky. Takže takovýhle krásný romantický šatičky za 490 tuším. No a vrháme se na poslední 2 šaty, ura, už pak jenom boty. Takže 2 šaty prosím. Ty jsme opět kupovali v Lindexu se ségrou právě společně s tím kloboukem a za cenu, která je si myslím úplně fantastická, to byla cena teda bez slevy, klasická cena, což mi připadá úplně skvělý, stály každý 490 a jsou to opět krásný bavlněný úplet a pro mě úplně jeden z nejdokonalejších střihů prostě pro moji postavu a to je tenhle ten klasika jakoby takhle, takhle křížem a pod prsama přestřižený. Jedny jsou takovýhle, jsou to černobílý šaty, které jsou zase dlouhý, rozšiřující se a vlastně vypadají takhle, že jako vy máte, se fakt ukazuje hodně blbě, takhle jako vy máte ty pesa, který v tom mám teda pak hodně velký, pravda, že trošku z toho vypadá, jak je tam musím jako různě jako krotit holky, aby nevypadly,
A takhle vlastně to jde dolů, takže krásné šatičky, přesto černý bolerko nebo bílý nebo sáčko nebo něco takového. A takhle vlastně mám, jo, jakoby velký výstřih, moc hezký šaty, úplně krásný matroš, takže fantazie. Na špagetový ramínka a ty ramínka samozřejmě teda mají i takhle jakoby posuvný, takže paráda. Mám je teda mimochodem v L-ku, ty jsem M-ko jako, mně by byly líp M-ko přes tělo, ty mi tady L-ka jsou malinko větší, ale prsa bych musela mít asi takovýhle prsíčka, abych to tam jako nadspala, takže v tomhle směru musím mít teda L-ko. No a úplně ty stejný jsem si koupila i černý, protože černým přijdu, že jsou absolutně univerzální k čemukoliv, na jakoukoliv příležitost, dá se to míchat úplně s čímkoliv, ty si koupila i segra v té černý a měly nádherný takový modrobílý, takový je trošku jak porcelán, se mi strašně líbily, ale bohužel neměli L-ko, měli jenom M-ko a to mi bylo malý. Takže černý, úplná klasika, šup, úplně to též, příjemný ten materiál možná malinko, nevím jestli slabší, no asi ne. No a je to úplně to stejný, jo, klasika, prostě přestřižený, černý, dlouhý, dlouhý, takže je to úplně to též, prostě krásný, černý, jednoduchý šaty, nádherný. Já tohle nosím fakt celý léto, nosím to strašně ráda, nosím to i když je podzim ještě teplej, přes to sáčko nebo přes to něco, že hrozně ráda nosím takovýhle střih šatů a vlastně já skoro celý léto chodím jenom v šatech. Já jako sukně mám taky je nosím, ale šaty u mě rozhodně vedou. Tak, nazdar šaty, to je konec. Ne, konec ještě není, ale šatům je konec a my se vrháme dál a to na boty. A než se vrhnu na boty, tak to mám ještě jednu kabelku, to bude jenom rychlovka, to mám z FNF a myslím, že stále nějak 100 něco, 150 tuším, v nějakém výprodej, takhle to má ze spoda zapínání a koupila jsem si ji vlastně jenom doma ruka, abych měla nějakou mini pidi, takovouhle jakoby k rozbudičku. No já se totiž hodně ujížděla na tý velbloudí, takže jsem se rozhodla, že budu mít jakoby velkou kabelku, malou kabelku v téhle barvě a k tomu budu mít boty a všechny boty budu mít v téhle barvě, abych nemusela vůbec jako řešit žádný doplňky, nic. Tak, což se vlastně stalo. Takže kabelka. No a teď ale začnu jinýma botama, protože tam ty mám někde ve spod. Takže začnu botama od Bati. Chtěla jsem si koupit úplně jiný boty a ve finále jsem skončila u tědlech a jela jsem si pro jedny boty. Jela jsem si pro ně přes celou Prahu a pak jsem zjistila, že ty boty se mi vlastně vůbec nelíbí, že jsem u jiný. No a vzala jsem si teda ty klasický černý lodičky. Aj, černý lodičky na platformě, na velký platformě a ty lodičky fakt mají hodně velký podpatek. A měla jsem je sebou i v baroku, samozřejmě ne na chození, bylo to jenom na focení, prosím vás. Vlekla jsem je chudinky, takovýhle velký kravky sebou, ale potřebovala jsem je na fotky. A jsou to lodičky, které jsou fakt moc pěkný, úplně si myslím univerzální k čemukoliv. A stály 500, byly zlevněný na 500, což si myslím cena taky velmi dobrá. Úplně klasický černý lodičky, který se dají kdykoliv vzít čemukoliv, takže taková zase trošku nadčasová záležitost. Samozřejmě ta platforma není věčná, ale nosí se už dlouho, myslím si, že ještě se nosit bude. Takže černý lodičky. Dál tu mám opět Baťu, opět akce a ty tuším stály. Mám dojem, že stály 600, byla to opět teda nějaká super sleva. A jsou to červené lakovky, které jsou prostě klasicky červené lodičky. S takovým právě super univerzální špičkou, že nejsou ani takový, ani makový, úplně nadčasový. A co se mi hned strašně líbilo, byl tenhle ten široký podpatek, na kterým se dá normálně relativně chodit. Vzadu mají takovýhle jakoby kování. A ten podpatek široký je fakt skvělý, jo? Že prostě na ně můžete normálně, jakoby, není to takový ten mini podpateček, na kterém se vůbec nedá jít. Na noze vypadají velice hezky, řekla bych, že vypadají mnohem líp na noze než takhle. A vypadají hezky, vypadají dobře, dá se na nich chodit, prostě hezký červený lodičky, tuším, že teda za těch 600 byly. Tak, další boty. Další boty to mám relativně dražší, na mě rozhodně dost drahý boty. A to jsou boty z Nextu a kupovala jsem si je před Marokem vlastně právě proto, že jsem chtěla do Maroka nějaký jedny prostě univerzální boty. Přiznám se, byla jsem určitě pod nějakým vlivem jako cestovní horečky a normálně bych si ty boty prostě nekoupila za tuhle cenu, ale prostě byla jsem v nějakém rauši, jako musím je mít, prostě to se mi přesně k tomu hodí a tak dál, no znáte to, asi v tom nejsem sama, že jo. No a kupovala jsem si je právě k týhletý kabelce a ještě k jedný, abych měla jako ve stejné barvě a jsou to tyhle ty kožený kecky z Nextu. Takhle mají vzadu, prostě takový zase klasický si ale myslím, takovýhle klasický kecky, takhle prostě, tady to má takhle to, tohleto, úplně normální kecka to je, takhle to je děrovaný, vím, co má na mě podšívku látkovou
A koupila jsem si je s tím, že prostě, když, že to vlastně byly jediný pevný boty, které jsem s sebou měla. Jo, jediný, neměla jsem s sebou žádný pohody a nic takového, takže jsem vlastně je měla na cestu a pak případně na něco. Až na to, že já jsem měla tak strašně nateklý nohy, že v podstatě jsem jako chodila jenom v žabkách, protože jsem se nenarvala ani do těch tenisek, přátelé. No, ale třeba večer nebo takhle, když byla zima, tak jsem samozřejmě po nich šahla. A nohy malinko splaskly, takže tenisky vod. Jo, a cena byla docela dost drahá, 800. Mám dojem, že dokonce stály 890, což teda na mě je hodně, hodně, extrémně hodně peněz. Ale pod vlivem jakože prostě, že je potřebuji, nutně jsem si je pořídila. Ale myslím si, že je unosím, že jako nebudu ležet ve skříně. Hlavně teda na podzim. No a další boty tu jsou. Úplně, úplně mega obič boty od Vietnamců, které mě stály 100 kč, proto jsem si je koupila. A teď zase nevím, jestli už náhodou neproběhly v nějakém videu, ale snad ne. A jsou to úplně tyhle mega obyčejný, ale přitom moc hezký boty na klínu. Jednoduchý tělový sandálky, nikdy není dost tělovej bod, protože to je nejúžasnější, nejvděčnější bota, která vypadá na těle, na botě, na noze, nejlíp prodlouží, hodí se ke všemu. A takhle mají vlastně tyhle ty hezký, tohle tu hezkou, jakoby režnou podrážku. Takže úplně jednoduchý boty, které prostě byly někde v nějaký akci za 100. Koupila jsem je, myslím, v... A já už jsem asi ukazovala, ne? Někde. Každopádně jsem je koupila v Modřanech u Vietnamců v takovém tom velkém nákupním centru. Takže tyhle ty. No a mám tu další boty. Další boty. Který tu mám? Ježišmarja. A ty jsou teda z mýho lítání a schání, kdy jsem měla takový hon. Prostě měla jsem takovou jako... Hoj, pardon, chlubu držňáka. Fantasmagorii, že si koupím tělové lodičky bez vzoru a nelakované a jednoduché a úplně hladké a úplně nadčesové a třeba i kožené, ale že si jako koupím. Tak to prosím vás, jakmile chcete sehnat jednu určitou věc, neseženete absolutně nic, takže stejně tak jsem nesehnala ani já. Když to bylo, tak mi to nebylo, nebo to stálo úplně malant a ještě to vypadalo divně, nebo to mělo hrozný podpatek, nebo to mělo moc nízký podpatek, nebo to bylo zdobený, nebo to bylo prostě úzký, prostě absolutně jako nadlidský výkon se na hladký tělový boty. Takže jsem si pak ve finále koupila tyhle, protože Deichmann měl akci na online objednávky 20% a já jsem si už zkoušela tehdy v Deichmannovi právě asi dvakrát po sobě a říkala jsem si, bože, a tak já si je prostě nevemu. No a nakonec, protože byla tato sleva na online objednávky plus poštovní zdarma, tak jsem si je prostě pořídila a jsou to tyhle ty úplně hladký, obyčejný, jakože semišky, ale samozřejmě kůže to není, úplně hladký, jednoduchý lodičky na takovým přijatelným podpatku, který se fakt hodí, když nemáte nic, tak tyhle se hodí úplně ke všemu. A protože fakt vyšly na málo, tuším, že vyšly nějak na, no na málo. Na 400 něco vyšly, jako což mi přišlo za tělový lodičky prostě dobrá cena, tak jsem si je prostě pořídila, takže tu mám úplně jednoduchý hladký tělový lodičky. No a pak tu mám ještě jedny tělový, které jsou vlastně taky úplně nejnovější, jsme koupili zároveň s Janičkou, když jsme koupili tu košili džínovou, tak jsme koupili vlastně i tyhle ty boty ve Spencerovi. Já už jsem na ně koukala, na ty boty, asi tak nevím, před půl rokem, nebo když prostě přišla ta kolekce. Chtěla jsem ty plný, pak se mi líbily i tyhle. Vůbec nebyly drahý, stály 800, což mi přišlo za jako boty u Spencera dobrá cena. Každopádně jsem tak furt váhala, říkala jsem si, ne, nekoupím si. To bylo právě ve stejný mánii, jak jsem chtěla ty nelakovaný. Tak jsem si říkala, tak si ty lakovaný vemu a pak jsem si říkala, prdím na to. No a teď jsme tam byli a měli 20% na všechny doplňky a na všechny boty. Tak jsem si je prostě vzala, protože vypadají fakt na noze moc hezky, jsou to absolutně nadčasové boty, na léto prostě super. A jsou to tyhle ty jednoduchý, úplně jednoduchý boty, které mají takhle jenom volnou špičku a prostě klasický podpatek. Absolutně klasický, malinkou platformu, vypadají na noze velice hezky, jsou úplně jednoduchý, obyčejný, ale právě můžete je vzít úplně k čemukoliv. Takže proto jsem je i pořídila za 600, mi to připadá celkem slušný. A prostě vypadají na noze dobře a zase říkám, jsou to nadčasové boty, které prostě nejsou nějak módní, není to žádná hitparáda módní, takže prostě můžete nosit v podstatě kdykoliv a vypadají dobře. Takže to jsou další boty. No a pak to mám. Další boty, že? A to jsou, odkud já je mám tyhle, jo. Šmare, odkud já je mám? Z nějaký levný obuvi, nebo stály 100, myslím. Odkud já je mám, od někud je mám nějak, od někud se strašně, a stály fakt asi 100. A jsou to úplně takovýhle hladký boty, úplně jednoduchý.
jenom takovýhle prostě šup na nohu a takhle ze stranou má jenom, ze strany má jenom tohle úplně placičky, v podstatě něco jako žabka, jo, úplně hladká bota, něco jako žabička prostě, takhle kolem nohy, takhle to má jenom z téhle strany jenom tohle a jsou to úplně hladký boty prostě, jenom tak na takový lítání, v takovým tam velbloudím jakoby tom, takže tyhle ty, no a za stejnou cenu, to znamená 100 keče jsou tyhle, jsme kupali taky s Jančou a kupali jsme v bílé labuti v takovém tom dolním obchodě s botama. A jsou to tyhle ty moc hezký takový lítací sandálky, které jsou jenom takhle kolem nohy a mají tady ty zlatý cvoky. Takže tyhle takový meruňkový barvy vypadají moc pěkně na noze, takže tyto, Kilčo. Pak tu mám úplně nejnovější boty od Eichmann, který jsem si chtěla koupit, stály 450 a mě to fakt přišlo hodně na žabky. A teď jsem tam byla, stály 199, tak jsem si je prostě koupila a jsou to tyhle ty bílý s takovýmhle kováním, s takovým tím starorůžovým s takovým tím růžovým zlatem, rose gold kováním. Vypadají takhle. Takže zrovna dneska je právě mám na noze, takže právě k těmhle těm šperkům prostě v téhle barvě, když máte třeba jenom, tak je to hezký, že třeba nemusíte mít ve stejném nic jiného, ale jenom ty žabky k tomu, je to hezky sladěný, takže moc hezký, jednoduchý žabky. No a pak tu mám boty, které jsem vám moc chtěla ukázat a jednu jsem nechala vedle, nebo kam jsem ji dala? Tak je to normální, já jsem vám to schválně převázala, pak jsem to zapomněla, nebo co, nebo já nevím. No to jenom vám ukážu jenom, když tam skočím, což jsem přesně nechtěla, ale nedá se nic dělat. Tak, dobře, další, co vám ukážu, a jsou to vlastně jedny z mých takových nejdražších bot, jsou boty od Eka. Já jsem do té doby nikdy v životě boty od Eka neměla, protože prostě Eko pro mě byla absolutně jako, já jsem úplně šplovena, Eko pro mě byla značka, která byla nekřesťansky drahá, která prostě, jako dát za boty 4-5 tisíc, to mi přijde úplně scestný. Samozřejmě, pozor, jako já to nemyslím nějak vezlým, vůbec ne. Pro někoho, kdo má 1, 2, 5 párů a nosí ty boty pořád dokola a není takový módní, ne módní, ale prostě není takový ten typ, který potřebuje furt nový boty, tohleto střídat, přesně tohleto, boty za stovku, já je oddělám za tohle, koupím si příští rok nový jako za stovku, jo. Takže samozřejmě to ne, ale jako když někdo nosí boty prostě takhle, jakože třeba nestřídá nebo má rád jedny kvalitní, tak samozřejmě ano, to chápu, protože ty boty jsou opravdu kvalitní. Nicméně se mi podařilo super kup, takže já konečně mám taky boty od Eka a mohla jsem teda poznat, co to je vlastně za boty. Myslím, že to jsou opravdu velmi kvalitní boty. Kupala jsem si je ve Fashion Aréně, ve Štěrboholích a každý ty boty mě stály, mám ještě jedny vlastně klasický jakoby trekový sandály. A každý ty boty mě stály 1000, což musím říct, že na to, že to jsou boty od Eka, který vlastně normálně stojí 4-5 tisíc, tak je to úplně luxusní, se na to asi uznejte sami. A mám tu jedny takový sandály, který si myslím, že se nebudou líbit každému, no tak všechno je věc kusu, že jo. A ani mě se v podstatě nejdřív nelíbily. A kupovala jsem si je právě zase do Maroka, kde jsem si říkala, že potřebuji jakoby trošku pevnější boty, ne nějaký žabinky, ale něco, co mi nebude klouzat z boty, že jo, v čem budu moc někde vylíst na skálu nebo někam, abych se nezabila. Ale zároveň to vypadalo slušně, takže jsem si koupila takovýhle jakoby kožený, zase v té velbloudi, takovýhle kožený sandály, jsou celokožený, což je úplně bomba, což si myslím, že i na 1000 je velmi dobrá cena. A mají teda koženou stýlku i vlastně jakoby celý ten zbytek, takže úplně skvělý sandály, které jsou takhle jakoby proplejtaný a vypadají takhle. A musím říct, že jsou fakt jako, nevypadají nejhůř na noze. A dá se to vzít třeba i dlouhý maxi jeanový sukní, k tomu nějaký trošku jakoby takovej safari styl. Takže vůbec to není špatná bota, pardon. Je to pravda. Je to pravda. Víte, že se nevymýšlím. Klasicky zapínání teda na tyhle ty dva, takže moc hezká bota, která prostě zakožený boty si myslím, je to možný tohle? Se omlouvám, že vám tady propříkám 5 minut videa, jo. Dobrý je docela to, že ty proplejtané věci nejsou jako napevno, že to je vlastně jakoby volný, takže tak, jak ta noha potřebuje, tak si to tam jakoby urovná, jo, což si myslím, že je úplně super, že by to bylo jakoby pevně prošitý. Takže parádní boty za 1000, podle mě kožený, celokožený, úplně skvělý. No a pak mám jedny, které jsou už víc moje gusto, a které teda se přiznám, že nosím hodně ráda teďkon v létě. A jsou to boty, které jsou i jako jednoduchý a hezký, a jsou to takovýhle sandálky, opět teda celokožený. A líbí se mi, že jsou opět úplně nadčasový, mají absolutně úžasnou, absolutně univerzální barvu k čemukoliv, je to takováhle béžová, tělová.
A mají hodně nízký, relativně na mě, teda nízký podpatek, který ale je zároveň je už podpatkem a je docela bytelný tím, jak je širší. A já tady ukážu asi jenom jednu tomu, to logicky, že? Moc hezky vypadají na noze, protože to je prostě úplně jednoduchá sandálka, která má jenom takhle dva proužky, tady sponečku a vlastně takhle na té noze je to jenom jakoby do kříže, takhle a tady vlastně kolem nohy, jo? Tak úplně jednoduchý vlastně boty, takhle a takhle. A zvláštní jsou tím, že zezadu jsou takhle jakoby v kuse, to je docela zajímavý. Vlastně jde to v kuse až do podpatku, ta kůže. A jediný, čeho já se děsím, já jsem raz na boty tím, že neustále řídím a to, tak se bojím, že zničím, že oddělám jakoby vorvu ten podpatek. To se přiznám, že jedna z mála věcí, u kterých se tady hodně bojím. Jinak je protiskluzový tenhle ten vnitřní, vlastně prostě fakt moc hezký sandály, kožený, velmi příjemný, choditelný. Zase vlastně za tu tisícovku, takže za mě tohle je úplně super nadčasový kousek, který se hodí opět v podstatě k čemukoliv. Takže za mě s Ekem maximální spokojenost, ale za tuhle cenu, jo, jako tyhle, myslím, že nový tyhle stojí nějakých 3,6, 3,7 tuším, já bych to za to nedala, fakticky nedala, ta tisícovka OK, ale víc, prostě ne, no, nezlobte se na mě, já jsem už takový rozmazlenec prostě v tomhle směru, takže tyhle ty. No a jako poslední tu mám právě ty, co vám chci ukázat, a tu jsem asi druhou botu nechala vedle, takže já to úplně malinko jenom stopnu a hned přinesu tu druhou botu. Tak jsem tu, musela jsem se i napít, vypila jsem asi půl litr vody, protože je mi úplně naleknutí. Mám tu ty boty, tada! No dobře, abyste pochopili, proč vám ukazuju dvoje boty. Tohle jsou totiž jedny boty, to nejsou jako dvoje boty. A ne, strašně jsem vám chtěla ukázat tady to, co mě strašně moc zaujalo a vřele doporučuju to zkusit. Zde mám nějaký chlup asi od Andulky, si máme všude chlupy. Moc se mi líbí ten systém, který vám chci ukázat, je to zase ta značka Quechua, jestli to čtu blbě, omlouvám se, fakt nevím, jestli se to čte jinak. Strašně zvláštní systém, který asi vy, co jakoby nosíte outdoorové boty nebo outdoorové věci, asi je znáte, já se přiznám, vůbec jsem to do té doby neznala. Do doby to jest, než jsem teda, nevím, třeba měsíc předtím, než jsem odjížděla do Maroka, tak jsem si je vlastně tam pořizovala, opět jsou teda z Decathlonu a jsou to velmi zvláštní boty, zaprvé jsou krásně ohebný. A je to specifický, speciální takový systém, který má vlastně tato značka, možná to mají i jiné značky, nevím o tom. Vy vlastně si koupíte ten spodek, to je tady ta jakoby podešev, říkám, že tomu říká dobře, nebo bota, nebo to vlastně není jenom podešev, že to je vlastně bota, no je bota, celou tu botu si koupíte. A má to takovýhle systém, na který se nandavají různý vlastně jakoby hořejšky. Já mám tenhle kožený hořejšek jakoby pantofle, vypadá to takhle, je to kožený. A jenom se to vlastně zandává takhle, já vám to hned ukážu za ty knoflíčky, podívejte se na to, tady jenom je knoflík, který vy jenom prostrčíte, ale drží tam, jako nemusíte se bát a vycvaknete ho, jo. A takhle vlastně je spousta různých typů, které se na to dají pořídit, to ukazuju asi úplně mimo, a zase to nacvaknete. Takže já mám na to tenhle ten kožený hořejšek, jakože pantofle. Tady ten vnitřek je takový příjemný, jakoby látkový materiál, takový, ale trošku jak semiš se to cítí. A zároveň na to mám třeba tohle. Jsem to někam tamhle hodila. Což jsou normální, že se s toho uděláte normální sandály, který vlastně takhle jakoby zamotáte kolem nohy. A ty pásky můžete mít v různých barvách, takže já třeba ty pásky mám. Třeba béžový, modrý a mám i takovýhle sytě růžový. A je to úplně skvělý systém, protože vlastně ta noha, musím říct, že bála jsem se toho, protože ty pásky jsou látkový, ale nedře to, opravdu to nedře. Samozřejmě po zimě dře každá bota, protože ta noha jako není že jo, uchozená, ale nedře to, fakt jsou příjemný ty pásky, jsou taky hodně bytelný, pevný, látkový pásky bavlněný, takže vy do toho normálně dáte nohu, normálně takhle, takhle to vlastně máte obmotaný kolem kotníku, takhle je pata. A je to takový ten otvírací systém, který prostě úplně jednoduše jenom takhle, a když já teď tady držím, tak mi to jde blbě, jak to u toho dělám. Je to jenom takový ten systém, jako takhle jakoby povolíte, takhle to vyndáte, tady to jenom provlečete, takhle to jakoby utahnete, jo, v obou straně, rozumíte mi. Takže vlastně takhle se to utahuje, jenom takhle v oběma těma směrama se to utahuje, jo, a pak když to samozřejmě uvolníte,
tak to zase uvolní. Takže to jde fakt jakoby jednoduše, krásně. A váže se to vlastně úplně jednoduchým způsobem, který máte vždycky na těch kaničkách ukázaný. Tady se jenom udělá uzel, který ale uvážete tak, že on vlastně ze spodu je hladký, takže se nebojte, že by vás tlačil. A pak to vlastně máte na noze. Takže je několik různých způsobů. Ty kaničky, jak vidíte tady, vždycky je tam ukázáno ten obrázek, vlastně jakým způsobem se to váže. Je to ukázaný nebo ne? Čekejte. Jo, já myslím, že to asi vidíte, že jo. Vždycky je tam úplně ten systém, opravdu jak to máte vázat. A vidíte tady i cenu 109 korun za ty pásky. Já jsem to koupala v nějaký akci, takže měla jsem to nějaký levnější ty pásky. A ta bota vůbec není drahá. Tady ten spodek stojí myslím 400 něco a pak třeba jenom 100 tohle. Samozřejmě, že ty kožený, třeba tyhle ty, tak ty stojí o dost víc, ale já jsem je kupovala opět v nějaký akci, že měli vlastně tady to kožený, ty pantofle měli za 199, což si myslím, že je skvělý. Takže takhle to vypadá, takhle když je to oddělený, to vlastně vypadá. Tady máte úplně dokonalý popisek, strašně se mi líbí, že to mají takhle jakoby popsaný. Že tady máte, že pozor na to, když si kupujete ty náhradní, vždycky musíte koupit stejnou velikost, jo. Já jsem si vzala 42, aby ta bota samozřejmě byla volnější, abych měla víc to vepředu i vzadu, a že vždycky musí být bota tahle ta outdoorová volnější. Takže já jsem si vzala 42, takže vlastně vždycky tady máte napsáno zaprvé, jaký je to materiál, že je kůže zevnitř, kůže zvenku, že to je na levou nohu a že to je 42, jo, takže úplně skvěle jakoby popsaný a vy vlastně přesně víte, jak to tam jakoby nanda, takže úplně fantastický, jak říkám, koupila jsem to já v akci za 200 tady to, ale prodávají i normálně, jakoby plný sanda, takže z toho můžete normálně udělat plnou, vlastně něco podobného jako tohle. Jo, připevníte na to vlastně takhle úplně plný tenhle ten hoříšek, takže z toho můžete mít sandále, prodávají to v různých barvách, prostě žlutou, červenou, béžovou, modrou. Můžete si z toho udělat jaký boty chcete, můžete mít jednou sanda, jednou pantofle, pak vás to přestane bavit, tak si z toho uděláte prostě takovýhle vázací. Pak vás, už zase chcete růžový tričko, tak si přendáte růžovou, fakt to, hele, to je otázka 5 minut, vůbec se toho nebojte, fakt to převážete za 5 minut, vlastně jde to jenom takhle krásně těma dírkama. Měla jsem je taky v Maroku, velmi příjemný byly, takže úplně v pohodě. Takže vřele doporučuji, pokud hledáte nějaký takovýhle zajímavý boty, něco takovýhleho prostě, co by vás mohlo jakoby, jo, něco prostě zajímavého, doporučuji vřele tohleto, zkuste to od té Cashewy značka. Takže Decathlon, zdravím, a moc hezký boty jsem tam pořídila. Myslím si, že to je skvělý systém, já teda za sebe fakt musím říct, že ho neznám. Neznám ho, neviděla jsem ho, za mě úplně jako novum, třeba to znáte, ale takže vřele doporučuji zkusit. Tak a to už je všechno z dnešního mega nákupového videa, který nevím zase, jak je dlouhý, ale věřím, že brutálně dlouho, protože vidím, že mi svítí poslední článek baterky. Nekoukla jsem se na hodinky, když jsem šla natáčet. Takže se děsím, že to bude mít hodně přes hodinu, ale já vím, že to máte rádi, doufám, že ty, co to rádi nemáte, že mi to odpustíte. Nechtě to klidně pro příznivce dlouhých videí, tohleto video. To už je všechno z dnešního mega nákupového videa, foj. Omlouvám se i za to, že docela melu, vím to, že melu, ale já, jak mě fakt tlačí ten čas, tak se snažím strašně jako rychle všechno jako říct. Vím, že to není dobře, jo, že bych měla tak jako hezky mluvit rozvláčně, mám tu pěkné šaty. Ty jsem si koupila minulý týden, ale to by bylo video o 10 dílech, takže vím, že melu, fakt se omlouvám. No, to je vše. Zcela splavená, jestli zbyde ještě dneska čas, tak se asi vrnu do sprchy, protože jsem naprosto vyřízená a úplně spocená. Fuj, to je bylo. No, to je to. Tak, mějte se hezky, moji milí. Já se s vámi těším zase někdy u dalšího videa. Nákupový, doufám, že zase nějaký pátek nebude, protože jak vidíte, tak to bylo mega velký nákupový video, který už bylo za hodně dlouhý období. Takže se těším zase u jiného videa nebo u jakýhokoliv videa. Mějte se hezky, doufám, že jste se mnou vydrželi až do konce. Pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím lajčík. Pokud neodebíráte, dejte si mě odebírat. A nezapomeňte, že mě najdete samozřejmě i jinde, například na Facebooku, a nebo například na mém blogu www.světpodalu.cz. No a to už je všechno. Mějte se a krásné teplé dny. Dneska až moc teplé. Pa! Ahoj! The moment I wake up.